Dobrý den, právě se nacházíme v Děčíně na Teplické ulici před domem 155/36, kde budeme prodávat byt 3+1, 107 m2 podlahové plochy a půjdeme se na něj právě podívat. Tak dobrý den ještě jednou. Právě se nacházíme na Pastýřské stěně v Děčíně. Je to taková dominanta naše, z které je nádherný výhled na celé město Děčín, který bude následovat. Tak se pojďte pokochať s námi. Tak a momentálně se nacházíme na špičku Pastýřské vyhlídky, odkud je vidět nádherně celý náš Děčín, nejzelenější město v České republice.